Ty vole. To je. To ne, teď jsem upravoval celou dobu. Mají tam na střeše. Ty krávo, M416, ale zase třetí, ale kolik tam mají těch M416, ty vole. Ty vole, co je zásobník? Až se dáme navzájem potom. Tak to jo. Tak to jo. No super. Jedině. Ty vole. No dám prostě jenom jednoho. Bitcloser mi zabije zase, ty vole. Ne, já jsem zabil Bitcloser. Vypíná to. Zabil bych Kluzra. Počumím. No, už jsem tři. Ty vole, granát, do píče. Tak, Jurina, jak mi takto můžu zabít, ty vole? Já tě oživím. Ty vole. No tady ne, no, tady je dobrý, vole. Aha. Aha, je takhle. No ještě dva, tak jsme to nejdáš, ne? Bachu, máte ho na těch zádech. Jo, dostal jsem ho. No to Ačko bude větší oříšek, on je tam na to vidí naše. To musí být naše rozmístěny někde. Jo, ty vole.
ten tank je blbej, no. Dobrý snajper, ty to hlídali po pláčku.